Dobrý den. Já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl budeme věnovat vrchním dílům. To znamená, co si vzít na jaře na sebe, když už ta zima odchází, ale ještě není dostatečně teplo. Nám dorazila nádherná kolekce značky Happy Goose. O Happy Goose si řekneme něco později, ale abyste pochopili, o čem tento díl bude a že bude barevný, tak se pojďme podívat rovnou na video. A milujeme, protože můžete ty kousky vidět v pohybu. Můžete je vidět v pohybu na sluníčku, tak, jak skutečně jsou, tak, jak skutečně vypadají. Ale co nemůžete vidět a od čeho jsem tady já, je materiál. Prostě si teď nemůžete na ten materiál sáhnout a já vám zkusím popsat, proč u nás značka Happy Goose je, proč je tak oblíbená a proč já sama ji mám v šatníku. Je to německá firma, která se specializuje pouze na bundy. Pouze na bundy a vrchní oděvy. Takže umí perfektně. A proto tyto vesty a jiné kousky, které tady na vás čekají, protože oni mají i vlastní technologie, které zpracovávají. Takže třeba to vlákno, které je uvnitř, tak je vyloženě jejich zásluhou. No a ještě vám prozradím, proč Happy Goose. No Happy Goose, když si přiložíme, je šťastná husa, veselá husa. A to je proto, protože u nich nikdy nenajdete péřové výplně. Vždycky tam bude to jejich inovativní duté vlákno. Z vlastní zkušenosti vám můžu říct pro ty, které jsou zimomřivé, je vám pořád zima. Mně bývá také často zima. A mám od nich několik bundiček, jarních bundiček a jsou teda velice teplé. Takže i když je to počasí kolem těch 10 stupňů, 8 stupňů z toho jara, že svítí sluníčko, ale je zima, tak vás zahřejí. Takže i tato vesta vlastně hřeje po celé té délce náramně. No a ten materiál jemňoulinkatý. Prostě střihově ta vestička nepřidává materiály, jako byste měli na sobě prostě něco jako hedvábí. Já to ani nedokážu popsat na druhou stranu. Když zavřete oči a takhle pohladíte tu vestu, tak je to, jako byste hladili samec hedvábím. Takže velice příjemný materiál. A ještě k těm vestám bych ráda řekla, že jsou funkční. Takže mají kapuce, které se dají takhle jako stáhnout. Takže vlastně i proti nějakému velikému větru zvládnou ty povětrnostní vlivy, přestože jsou to vesty. Prodlužujou opticky. Tyhle ty delší vesty jsou schopné vlastně vám krásně zakrýt tyhle ty partie a opticky vyštíhlit postavu díky kontrastním zipům a kontrastním kapsám, které jsou zase správně vertikálně položené. Takže vesta, přestože je prošívaná horizontálně, tak jsou tam ty vertikální linky, které nám tu postavu opticky zvednou do výšky. Milovnice zipu, nekončíme jenom těmito kontrastními zipy, ale jsou tady ještě skryté zipy, které když takhle jakoby pootevřete, tak si vytvoříte rozparky. Takže taky velice dobré třeba i na vrstvení těch huňatějších svetrů ve spod a tak dále. Je to velmi efektní, anebo teda i funkční. Vesta je samozřejmě pratelná a ve dvou barvách. A kde ji najít? Na www.lagabriela.cz. Proč to říkám? Nejenom, že ji tam najdete, ale my vám velice rádi změříme míry vlastně té vesty, tak abyste se nebáli objednávat i tyto pevnější artikly, protože je to velká škoda, ona je fakt krásná a na to jarní počasí bude jako dělaná.
Jsou tam na nás kontakty mailové, odkazy na Facebook, kde jsme na Messengerech a také telefonní kontakt. Takže napište, chci prostě tu vestu v růžové a potřebuji změřit boky, pás, prsa třeba. My změříme, není problém. Takže jenom ještě pro představu, já mám na sobě velikost 34. Jistě už víte, že z Monary já mívám velikost 34, takže bych řekla, že ta velikostní řada je udělána tak jako klasické německé řady. Většinou berte o velikost menší, než jste zvyklá, protože já jsem normálně 36. Ale pozor, kdo chce hodně podvrstvovat, radši zvolte vaši klasickou velikost a ještě větší poprsí, tady bude trošičku problém, takže změřit si přes to poprsí, radši tu vestu. Ještě vám poradím takový fígl, jednoduchá věc, vemte svůj oblíbený kousek, ten změřte, pokud se míry shodují s vaším oblíbeným kouskem, tak vlastně vám ta věc bude. Proč to všechno děláme, proč vám radši přeměříme xkrát tu velikost, je jednoduché. Ono nejenom, že vám ušetříme čas potom s vracením následným eventuálním, ale našim přepravním společnostem ušetříme místo v autech a samozřejmě vracení tam a zpátky nám blokuje zboží a to bývá asi ten největší problém, mimo to, že samozřejmě zatěžujeme zbytečně životní prostředí. Takže myslím si, že jeden telefonát nebo e-mail a změření je mnohem bezpečnější, než aby ty věci jezdily tam a zpátky a všichni si tím ušetříme vlastně spoustu práce i vám. Takže neváhejte, u těchto pevných věcí si myslím, že je to docela důležité. Jinak v průramcích bych ještě ráda zmínila, že tam gumička, takže je to hodně jakoby pružné, můžete se krásně hýbat, cvičit, dělat v té vestě skutečně skoro všechno. Tak. To bylo o těchto vestách, já jsem z nich nadšená, proto jsem s nima začala. Ještě zmíním kombinace. Vy jste viděli na videu s bílou, já miluju kombinaci této nádherné modré a růžové s bílou. Mám na sobě teda i bílé džíny. Je to takové čisté, sofistikované, ale některé z vás tu bílou úplně nemilujou. A pak volíme samozřejmě klasickou modrou, můžeme kombinovat i s totalukem v černé a například tady tuhletu pink tam dát jako takovou tečku. A ještě bych vám ráda ukázala boty, které nám teď přijeli a ty si teď ukážeme ve videu. Tak viděli jste skvostné boty značky Hispanitas. Vy víte, že je máme rádi, mluvíme o nich docela často, ale já bych ráda zmínila a určitě z popisu víte, že tam zmiňuju Triflow. Triflow, technologie nové generace, kdy vlastně v té podešvi a stélce je udělaná speciální gelová vložka, vsadka, která odpružuje váš krok, takže je to taková inovativní technologie, skládající se z několika vrstev a tím pádem se ta chůze stává komfortní a velmi, velmi jakoby odlehčenou, lehkou. Jinak boty Hispanita zvětšinou neváží skoro nic, tato bota je tak lehonká, když se podíváte zblízka, tak vlastně perforovaná, takže vhodná i třeba do těch stupňů teplot kolem 20 stupňů úplně s přehledem. Někdo nosí teda tenisky i v létě, takže to jsou takové ty typy těch letních tenisek. Proč ji ale držím, je vám asi úplně jasné. Za mě nádherná kombinace, kdy si vezmete tenisku, v které se opakuje barevnost té bundy. A to mi přijde jako wow, škoda nekoupit dohromady a vidíte i na těch videích, že to udělá hodně. Pak už je na vás, jestli zvolíte kalhoty v džínovině, té barvě, toho denimu, anebo půjdete do té bílé, jak to mám ráda já.
ale to je můj úhel pohledu na svět a chápu, že spousta z vás z praktických důvodů nebo z důvodů třeba i postavových, že se necítíte na bílé kalhoty, tak budete volit tu tmavou, modrou, střední modrou, je to čistě o vás. Velmi pěkně k těmhle botám ladí třeba svetříky od Beaty Heyman, které jste vlastně mohli vidět v dílech předešlých, takže jo, zase když máte na noze dole toto nahoře svetřík od Beaty, vypadá to skvěle. Ještě podotknu, pokud se vám líbí něco od Beaty, musíte psát, nenajdete to na e-shopech, jo? Takže když něco ještě ukazuju v těch dílech, třeba z Beaty kombinace, tak na e-shopech ne, musíte nám napsat, já vám napíšu cenu, míry, všechno, co potřebujete, dá se vystavit faktura, dá se pro vás udělat maximum, ale je potřeba vlastně fungovat trošičku v jiném módu, nedá se to klasickým e-shopem. Já se ještě oklikou vrátím k téhleté bundě, protože ona je fantastická v jedné věci a to vám ukážu za okamžik. Tady vidíte kouzlo a to je teda úplně skvělé, protože když ještě zahrnete takhle rukávky, tak ten vzor z té oboustranné bundy dostanete do popředí a pak je to na vás, hra se svetříky, uvidíte na videích všechny možné kombinace, takže sledujte pozorně, hra se svetříky a vkládáním různých barev do této bundy vypadá úplně top. Takže bunda, která má princesový šef, to znamená proštíhlená bunda, nemusí se příliš podvlékat, jako berte to tak, že ta bunda má tu gramáž tak akorát na to jaro, berte ji spíš na tělo, spíš aby vám opravdu kopírovala tu postavu a udělala ty efekty. No a když si necháte vyznít tu počívku třeba i takhle v total looku v bíle, tak mě to moc baví, nevím jak vás, ale nás určitě. Tak a pojďme se podívat, jak vypadá další kousek, který je teda trošičku z jiné barevnosti a z jiných tónů. Tak pojďme na video. A je tady. Na videu jste viděli různé možnosti kombinací. Já ráda ukazuju jiné věci a bylo by super, kdyby jsme si uvědomili, že k těmto bundičkám můžeme nosit i sukně, můžeme nosit i šaty. Co je ale potřebné, tak velmi potřebné pro ty, které rády ukazují siluetu, tak je vevnitř si stahovacím tunýlkem udělat pas. Takže tady jsou vždycky ty stahovací tunýlky, určitě i na vašich parkách, na vašich bundách jsou ty stahovací tunýlky, tak když budete chtít nosit tyhle ty bundičky a jste takový jakoby konvenčnější člověk, který teprve zkouší vůbec na ty šaty dávat něco wow, tak si udělejte ten tunýlek v pase a vytvoří to takovou tu siluetu, i když ve spod můžete mít klidně rozvolněné šaty, můžete mít dlouhé sukně, je to hra, ale pozor tady na to. Samozřejmě, když se podíváte na Instagramy, na módní svět, tam se nosí oversize parky, všechno je to rozvolněné, má volné šaty, na tom volné kabátky, ale upřímně 95% populace to nesluší. Takže když chcete zachovat ten styl, líbí se vám ty parky, ale chcete je dát do něčeho, co unosíte i vy,
tak stačí skutečně si vytvořit tu iluzi toho pasu a rázem, i když budete mít vlastně tu parku otevřenou, tak ona už tvoří ten přechod a už vám nějak formuje tu postavu, aniž vy byste museli mít něco vyštíhleného ve spod. Takže to je takový můj malý trik tip. Pak, když není úplně jakoby zima, že byste se do té parky nebo do tady těch bundiček museli jako zachumlat celé, tak je velmi efektní vytahovat a rolovat rukávy. Já to tady zopakuju a budu to asi opakovat ještě hodněkrát, ale zápěstí je vaše nejštíhlejší místo na té ruce a je skvělé ho ukazovat. Když ještě dodáte hodinky, náramky, úplně super. Ale já to záměrně nechávám čisté ty ruce, abyste viděli, jak výborně vypadá, když třeba nad ten svetřík, který má takovou manžetku, já vytáhnu ten rukáv. Ona ta parka najednou působí úplně jinak. Záměrně vám jeden rukáv stáhnu klasicky dolů a jeden nechám takto. To jsou vlastně efekty stylingu. Dostylovaný rukáv. Klasika vezme 99% lidí. Tady vidíte hru, která vám pomůže vlastně do té módy dostat něco navíc. A ty z vás, které to baví, nebo by rády si v tom našli nějakou svou cestu, mají třeba na to teďka čas, nebo naopak chtějí z toho šíleného ruchu, který je vlastně tady venku a z těch všech restrikcí a věcí, tak si najít něco, co třeba se stane jejich novým koníčkem nebo je na chvilku uklidní a nechá zapomenout na všechny tyhle věci. Tak to zkoušejte. Teď je jaro, bude jaro, je potřeba si v těch skříních udělat pořádek, tak jak budete zkoušet vaši starou parku, vemte si svetřík a zkuste, pokud vlastně třeba i svetříky z Monary, tak zkuste, oni mají často tady tyhle ty věci. Zkuste si tuto hru, protože nás to baví. A tahle parka je pro někoho, kdo miluje barvy, miluje pastely a řeknu vám, ano, patří mezi aktuální top trendy. Pokud byste se zajímali o trendy, tak víte, že metalické odlesky v pastelových barvách jsou absolutně top, top, top. My jsme často docela napřed a řeknu vám upřímně, že my už jsme s těma metalickýma odleskama začali loni, ale tahle bunda tomu dává takovou korunu, takovou tečku. Takže ve videu jste mohli vidět různé kombinace, říkám ještě jednou, není to jenom k džínám, samozřejmě můžete nosit. Jo, to jsou z kolekce té modré z Monary, vlastně najdete tyhle ty džíny. A ano, je to krásná kombinace na takovéto vyběhnutí, ale tahle parka může sloužit také pro větší kombinace, například do práce, nebo když se chcete pohrát s tou módou. Tak a pojďme si ukázat video na poslední kousek z těch bundiček, který je za mě nejnadčasovější, ale samozřejmě také v jednoduché barvě. Pamatujte, že nadčasové kousky jsou vždy v základních barvách nebo v barvě vašeho stylu, vašeho typu a mívají většinou dost čitelnou linku a žádné extrémní přešlapy, nenajdete tam žádný jakoby extrém. Musíte to takzvaně, vždycky říkám, dodělat ty věci. Takže pojďme si ukázat něco, co je aktuální, ale zároveň velice nadčasové. A je tady kabát, který užijete absolutně na jaře, na podzim, kdykoliv i v létě, když je to počasí trošičku horší. Proč je tak skvělý? Jeho délka, podkolení délka, tmavě modrá barva, spoustu detailů, které se za chvilinku ukážeme, miliarda možností nošení a stylizací, takže je to takový ten pilíř vašeho šatníku. A jestliže máte rádi tmavě modrou, hurá do něj, protože ten s váma bude prostě, dokud se do něj vejdete. A jenom pomocí šál, bot,
kabelek, detailů mu teprve utváříte jeho DNA. Proč držím v ruce žlutou botu? Vy už jste ji viděli v takovém tom malém videu před chvilinkou. Ale žlutá a tmavě modrá, když doplníte bílou, červenou, tak já jenom odkážu na náš díl Módy bez mola, jak na Marina Style. Někdy, myslím, že červen květen loni, teď nevím přesně ten díl, ale když to zadáte, tak se vám to vyhledá. Jak na Marina Style byl skvělý díl na to, jak se oblékat právě do toho námořnického looku. A ukazovali jsme si, jak vlastně rozbourávat ty konvence, že to musí být ta červená, modrá, bílá. Samozřejmě, že je to krása, ale vy si tam potom můžete dodávat tu žlutou, vy si tam můžete dávat oranžovou, vy si s tím prostě můžete hrát. Proužky a léto, jaro jdou k sobě a vidíte, že vlastně od toho brzkého jara už se ten Marina Style dá nosit třeba s takovouto nádhernou botou. Pro ženy, které milují více čistotu a nezvládají třeba ty barvy, které tam tomu dávají trošičku jiný rozměr, tak jsou nádherné ve výprodejích. Ještě najdete tady tyhle ty boty. Já osobně mám v vlastně kombinaci černá-bílá a řeknu vám, že zvednou vás až o 7 cm tyto boty. Takže i k šatům, k sukním velice vhodné. No a právě do toho stylu Marina se skvěle hodí i tento typ boty. A mám tady ještě něco pro ženy, které milují klasiku, takovou tu éru Audrey Hepburn, něco, co už tady bylo, ale je to trošku jinak, já vám ji přiblížím. Ta bota je celá perforovaná, takže vlastně dýchá, velice měkká, protože ve všech botách, které jsem vám ukázala, je Triflow program, to znamená skvělé odpružení právě pro vaše nožky. Kulatá špička, co je tady top, když vám třeba natékají nohy a někdy se stane, že se vám zařezávají tyhle okraje do noh, tak tady je to udělané právě na gumičku, aby s váma ta bota trošičku pracovala a nebylo to nekomfortní, když natečou nohy. A ještě vám ukážu detail toho podpatku. Já se pokusím, abyste to viděli, ale on je dělaný vlastně z takových dílků, takže to vypadá velmi zajímavě, jakoby broušený diamant. Moc krásná bota pro milovnice klasických looků a klasické elegance. To je plejáda bot, které vlastně můžeme nosit k tomuto kabátku, trenčkotu, říkejte tomu, jak chcete. A vidíte, že těch stylů je tam spoustu, jak se dá ten kabát vynosit, unosit. Já jenom v lehkosti vám ukážu detaily, které je možné, že úplně nepopíšu v tom textu na e-shopu, nepodaří se mi to tam dostat všechno, třeba ve videu by to nebylo vidět. Takže začnu u rukávu, kde je takhle patent, kde si vlastně ten rukáv můžete rozšířit. Velice vhodné je to například, když potřebujete podvlékat, anebo když si chcete právě udělat to, co jsem vám říkala před chviličkou, a tu délku rukávku si třeba zkracovat, tak abyste s tím pracovali víc do stylingu. Takže taková to možnost. A pak se dá sundat vlastně tady nad ruky je kapuce. To znamená, kapuce samozřejmě vždycky dodá trošičku víc sporty look. Je to takové jakoby vyloženě více sportovnější. Když ji sundáme, zůstane z toho kabátek, který je více lady. Samozřejmostí je, vidíte, kryté zapínání, takže neprofoukne, zvládne i lehký deštík. A nejenom, že je krásný zvenku, ale on je krásný i zevnitř. Jedna krytá kapsa na nějaké drobnosti, co potřebujete. Super je tady zdrhovadlo, takže opět můžete trošičku tu siluetu ještě vykonstruovat, anebo pro takový ten víc casual look, takový ten volnočasový a třeba k teniskám, můžete záměrně tu siluetu nechat úplně volnou. Takže buď se štíhlým, anebo s volným. Jo, takže nechám ten kabát víc třeba i k teplákům. Je to možné a nositelné. A já vám ještě ukážu zadní díl, tady mě moc baví, doufám, že to tam jde vidět, takové nařesení, které zase proštíhluje tu postavu. A tenhle ten kabátek je vhodný také na šaty, takže není to jenom do toho Marina stylu, ale můžete si vzít šaty, na to tento plášť, oddělejte kapuci, vemte si lodičky a je to par excellence, můžete vypadat úplně jinak. A pak samozřejmě nahodit batůžek a zase běžet a může to být víc sportovní.
Často dostávám otázku, pro jakou postavu. Tyto kabátky, téměř pro každého, vždycky záleží na tom, co je kolem. Musíte si pamatovat, že tenhle kabát může nosit vlastně žena i nižší postavy, ale je dobré do spodního dílu, to znamená na nohavice, nepoužívat kontrastní barvy, ale nechat si tam třeba námořnicky modrou nebo středně modrou, aby tam nevznikaly ty přechody. Ona, když potom vlastně použije botu třeba tohodle toho typu, dá si tmavě modré kalhoty, tak vlastně ta noha sjede a ten kabát se stane součástí celé její siluety. Kdyby tam dávala příliš velké kontrasty, trošičku se zkrátí. Je fakt, že je třeba experimentovat a vyzkoušet si to i na vašich věcech doma a zkusit si, co to udělá, když si to vezmu jako takzvaný total look od hlavy až k patě v jedné barvě, v podobných odstínech, anebo tam začnu dávat třeba ty kontrastní kombinace, jako je modrá a bílá. No, tak to vás může trošičku samozřejmě srazit dolů, ale víte, ono záleží na typu nohavice ve spodní části, na tom, jaké zvolíte boty a tak dále. Takže když je třeba žena nižší, vezme si tenhle ten plášť a bude mít vlastně nohu v silonce a tělovou botu, tak ji vůbec neublíží. Ale když si vezme červené silonky a k tomu bílé boty, tak ji to ublíží hodně, protože ji to přeseká. Moda není o nějakých přesných pravidlech nebo o dogmatech. Moda je volná, svobodná a hravá. Takže je to vlastně hodně o vašem, o tom, jak třeba nacítíte tenhle díl a zkusíte si ho takzvaně po svém vtisknout do své šatny, anebo řeknete, ne, to není vůbec pro mě. Každopádně myslím si, že z těch kousků a z těch kabátků, co tady jsme si ukázali, tak si vybere téměř každý. Chápu, že nelze vždycky vyhovět všem, ale nám se moc líbí. A věřím, že ve videích jste viděli spoustu inspirativních kombinací, jak tyhle pláště kombinovat. Pokud již vlastníte třeba nějaký podobný plášť doma, tak třeba jsme vás inspirovali k tomu, jak si ho dál dostajlovávat a jak s ním vlastně pracovat v tom vašem šatníku. A kdyby se vám líbily nějaké kousky, tak kde je najít? www.lagabriela.cz. V rychlosti se ještě zmíním tady o pár kouscích, které stojí za to se podívat na našem e-shopu. A to jsou tyhle ty trička značky Modex. To tričko je nezničitelné. Bude s váma strašně dlouho, takže vybírejte dobře, protože já je nosím takhle volnočasově a nedají se skutečně zničit. A to ani když jsem to vyprala taky neúplně dobře, omylem s dětskýma věcma a ten materiál je tak kvalitní, ale tak, že s vámi budou dlouho. Máme je teda ve třech barevných kombinacích. Je to tady ta žlutá, zářivá, jablečná, zelená, taková svěží jarní barva, no krása. A nebo takto zelená, výrazná. Víte, už chceme barvičky, už chceme jaro a třeba v kombinaci s bílou vidíte, jak to nádherně vypadá do těch kontrastů. Takže na to bych ráda poukázala, upozornila, že tam tyhle ty kousky jsou. Samozřejmě všechny ty Marina trička, které se tam objevily, doporučuji vám kouknout na položku kalhoty Tukan. Kalhoty Tukan, proč se tak nazývají, oni tam mají malého tukana a ovoce, je to takové hodně fresh ty kalhoty, nebo víte co, já se pro ně skočím. Ani o tom nemluvím jenom. A víte, bavlněný satén, luxusní materiál, nádherný vzor, skvěle tvarující, nic tam nejde vidět, jsou prostě boží ty kalhoty. Spousta z vás má doma a proč tady zmiňuju? No právě proto, že kdybyste hledali třeba k tomu něco nahoru, tak skvěle vypadá ta růžová vesta. Výborně bude vypadat i tenhle ten Marina plášť. Jo, růžovou vestu mám tady, hned vám ukážu. Takže toto je krása prostě. Takže můžete kombinovat takto. Když tady přiložím k těmhle těm tričkům s dlouhým rukávem, tak vidíte, že všechny barvy k tomu jdou. Takže kdo má tyto kalhoty a má chuť si doplnit ten šatník o nějaký vrchní díl, tak je z čeho tentokrát vybírat. A nicméně ještě ukážu tu limetovou botu, protože jako ta limetová bota k tukanům vypadá také náramně.
Minulý díl jsem opakovala, že my to kombinujeme skrz náskrz. Je to tak, když se bavíme o nějakých kouscích, tak nikdy se nebojte, že byste k tomu do budoucna něco nedobrali, protože ty věci se prostě vzájemně propojují a jsou harmonické. Já vám poděkuju za to, že jste sledovali tento díl. Na konci samozřejmě již tradičně malé video, s kterým se rozloučíme. A mě nezbývá, než poděkovat za to, že jste s námi. Děkuji vám za krásné e-maily, za hodnocení na Heuréce, že věnujete ten čas a vyplníte dotazník a tímto nám také pomáháte zářit, svítit, být tady s vámi v této nelehké době. Já jsem za to velmi vděčná, vy to víte. A jsem velmi vděčná za všechny vaše maily, zprávy, všechno, co nás prostě posouvá a ještě máme sílu na to se zvednout a ještě něco prostě pro to udělat a dělat. Posílám vám mnoho síly, posílám vám mnoho pochopení. Co mě tahle doba učí za mě, je víc respektovat druhé v jejich názoru, pochopit, že ne každý to má jako já, pochopit, že každý to vidíme ze svého úhlu pohledu a vlastně nedá se říct, co je správně, protože jsme celek a každý to vidíme ze svého úhlu, ze své nějaké části. Jinak bude mluvit sestra, která dělá 12, 16 a už nemůže. Jinak bude mluvit člověk, kterého se ta situace třeba za celý rok ani nedotkla, protože nemá děti, je mu to jedno. Jinak bude mluvit někdo, kdo třeba bojoval o život. Jinak budeme mluvit my, podnikatelé, kterým to vlastně brání v tom žít celý rok a hledáme cesty, jak dál pracovat, jak dál třeba dělat, co nás baví. Jinak budou mluvit lidé, kteří do třeba své práce dali tolik let úsilí a vidí, jak se jim to rozpadá pod rukama. A jinak budou mluvit maminky třech dětí, které jsou třeba na škole a tak zvládají práci a všechno tady toto. A těch jinak si doplňte, kolik nás je na planetě, tolik bude jinak. Co je ale jedno, co nás spojuje, tak to, že jsme zatím lidé a já věřím, že tou láskou a tím, že nám záleží na těch druhých, ale nemyslím to teď tak, jak vlastně to prezentuje vláda, tak se dokážeme nějakým způsobem respektovat navzájem. To mě to naučilo. A mimo jiné stříhat videa. To taky. Takže co to naučilo vás? Naučilo vás to něco? Posunuli jste se někam? Nebo je vám to jedno? Každopádně to, že jste se dodívali až sem, za to vám jsem velmi vděčná. Děkuju za všechny sdílení a za to, že tam na té druhé straně jste. A ten projekt, o kterém jsem mluvila, stále pracujeme na něm. Myslím si, že ještě tak 2 týdny a spustíme ho. Nechci úplně předjímat, nechci nic slibovat, ale já se na něho těším a doufám, že do toho půjdete se mnou. A že se vám to bude líbit. A prostě já se nechci prostě někam zastrčit do nějaké rozumíte, někam se zavřít a říct, já už na to kašlu. Já na to nechci kašlat. Já bych chtěla být s váma, protože to je moje radost v životě, mimo děti a rodinu. Tak nám v tom pomožte. Naschledanou.